Tak, bych to shrnul, tak jako náš herní projev dneska to bylo něco strašného. Z naší hry tam prakticky nebylo nic, my za celý zápas jsme si nevytvořili jednu gólovku, kromě té gólové šance v té přesilovce. Měli jsme špatný pohyb, doma z toho praměněny fauly, 7 oslabení. To bylo jediný pozitivní, že jsme uhrali aspoň ty oslabení a výkon brankáře Machovskýho, jinak dneska jsme si to vítězství vůbec nezasloužili. Tak já samozřejmě musím navázat na to, co jsme říkali dávno, že náš problém jsou góly. Dneska to bylo trošku lepší směrem dozadu, jestli to bylo naší hrou nebo špatnou hrou, jak říkal Michal tady Plzně. To asi může hodnotit spíš on. Pro nás bylo, my hledáme každý světlo, každý ohýnek, který tam někde v tom tunelu je, takže my jsme řekli dneska lepší dozadu, 7 nevyužitých přesilovek je strašný číslo a dá se říct, že těch šancí si v zápase vytváříme málo, sice ten pohyb jakoby do těch nějakých neutrálních prostorů tam je byl dneska slušný, ale ten důraz do branky nebo využít přesilovku, jít se o to porovat před ten brankový prostor, tam nám to chybí, takže to je aspoň pozitivní jedna věc v tom zápase, že se trošku jako už v dnešním zápase objevila lepší hra do zádu a lepší snaha o to získává Kotouček. Se ještě zeptal, je dneska někdo, kdo vás obzvlášť překvapil? Nám se už na Spartě líbila čtvrtá lajna, jak hrála, a dneska i Machač, Kolařík odehráli, tato dvojice odehrála dobrý zápas. A myslím si, že samozřejmě to je, protože to je pohybem, je to drzostí, oni nejsou zatížený tak extrémně tou zodpovědností, to je typický pro ty mladý kluky. Takže tyhle dva si myslím jako dneska pro nás samozřejmě, nebo pro Kladno relativně dobrý výkon.